Přeji vám krásný den, opět jsme pracovny. Nemusíte se bát, byl jsem opět s bratrem fotit o víkendu, takže vám ukážu nějaké snímky z našeho focení. Ale dneska bych se chtěl podívat na speciální téma, a to světlo v lesní fotografii. Zaprvé si řekneme podmínky, které si myslím, že jsou dobré pro to, aby člověk vyrazil do lesa. A potom se podíváme právě na nějaké to video, které jsem dělal o víkendu, jak jsme si s různými podmínkami popasovali s bratrem. Protože jeden den jsme měli slunečno a mlhu a druhý den nám začalo pršet a bylo hodně zataženo. Tak pojďte se mnou. První, co si musíme říct, tak lesní fotografie je velice obtížná disciplína. Není se co divit, protože v lese je strašně moc živo a tam, kde je živo, tak tam je chaos. A řadu lidí to prostě odrazuje. Proto je důležité si na to zvyknout, chodit tam častěji a potom na naší kreativitě, abychom vlastně ten chaos odstranili a vyfotili jednoduché, krásné fotky. K tomu nám může pomoci i světlo a počasí. A jaké to je? To si řekneme za chvilku. Pokud se zeptáte kteréhokoliv profíka, kdy je nejlépe fotit v lese, tak vám určitě řekne, že když je mlha. Není se co divit, protože mlha vám dokáže pomoci s kompozicí, a to tak, že vám separuje jednotlivé stromy. Vám separuje vlastně popředí od pozadí, kdy vám zdůrazní ten subjekt, který máte v popředí, a potlačí to pozadí, ten chaos, který tam v tom pozadí je. Proto je důležité často, když plánujeme fotit, tak je důležité se dívat na předpověď počasí a odhadnout, kdy bude ta mlha. A nejlépe vyrazit při východu slunce, před východem slunce, protože ráno se většinou ta mlha objevuje. Tohle jsou ty podmínky, o kterých jsem mluvil. Ale tady tohle má trošku úplně jiný nádech, protože teďkom tady máme docela zajímavou tady tu skálu, takovou tu, tady ten kámen, a vypadá to velice zajímavě. A hlavně kolem je ta mlha, která separuje to pozadí. Máme tam vzadu sice nějaké stromy a tak dál, ale tím, že ta mlha tam je docela hustá, tak ty stromy moc nejdou vidět. Já jsem tady trošku níž, mám tady docela jinak postavenou kompozici. Dal jsem si tady před sebe do popředí tady zajímavé, tady takové nějaké menší, nějaký keř nebo nějaký maličký stromeček, který má takovou tu šťavnatou zelenou na těch listech, takže je to velice zajímavé. A dal jsem to do popředí a mám tady potom tady tu skálu a za tou skálou je prostě bílo. Ale je to takové, není to bílo, že by to byla obloha nebo tak, ale je to ta mlha. A já si potom v tom postprocesu s tím pohraju a myslím si, že ta fotka bude zajímavá. Nevím, jestli vidíte vyobrazenou swingu na skále, ale co se týče světla, tak se mi to velice líbí, ta fotka, protože to sluneční světlo, jak se rozprostírá přes tu mlhu a naráží na tu skálu po pravé straně, tak je to super. A co se mi velice líbí, tak i to světlo se dostává na listy, kde jsou kapky vody od deště, které tomu dodávají úplně jinou přidanou hodnotu. Pokud předpověď počasí hlásí, že bude slunečno bez mraků, tak určitě vyražme do lesa při východu slunce nebo před západem slunce, protože to světlo není tak silné a dělá krásné linie, dlouhé stíny. A my to vlastně můžeme potom využít kompozičně, protože ty dlouhé stíny, ty linie, my můžeme použít jako vodítka, jako vodící linie do té kompozice. Tak v těchto podmínkách určitě fotíme do slunce, anebo z boku
kdy to sluneční světlo nám svítí vlastně z boku. Protože takhle my vytahujeme krásně ty detaily těch travin a těch listů a máme úžasné fotky. Pokud bychom fotili, když by slunko bylo za námi, tak je problém v tom, že my se dostaneme do té scény tím, že náš stín nebo stín stativu a fotoaparátu se tam dostane a docela hodně to kazí v tu fotku. A za druhé, to světlo, jak se dostává na ty listy, tak ono to způsobuje to, že to splývá, že to je jak jedna taková velká koule. Že tam nejsou ty detaily jednotlivých těch listů, ty žilky, ale že to je jedna velká koule. Takže proto určitě, když fotíme, tak fotíme buď do slunce, aby jsme tam dostali krásně třeba paprsky slunce, anebo když nám slunce svítí z boku. Ještě super podmínky jsou, když nám svítí slunce a je v tom, ještě se nám do toho dostane mlha. Takové podmínky se mi podařily teďkom o víkendu, tak se pojďme podívat, jak jsem se s tím popral. Tak teď jsem se s bratrem dostal tady na ten vrch, na ten kámen, nebo na tady tu skálu a fotíme tady ten kámen, který je tam vpravo dole. A mám to tady krásně zakomponované, tady mám krásně tady ty další kameny, další balvany, které mi vedou přímo linie krásně k tomu kameni. Ještě před chvilkou tady byla mlha, hodně velká mlha, takže ono to udělalo úplně krásný tady pozadí, že mi to tam zakrylo ten les vzadu a sem tam stáma vykukovaly jenom stromy z té mlhy, což bylo úplně úžasné. Akorát jsem musel čekat asi 5 minut, než bratr si vyfotí tady nějaké stromy, takže jsem úplně přišel o celou tu kompozici, o celou tu fotku. No, nedá se. No, takový je život. Ale myslím si, že tohle je velice pěkná kompozice. Teďkom to světlo není úplně ideální, protože slunko svítí úplně přímo a dělá nám docela hodně, hodně velké kontrasty. Na druhou stranu, jako záleží na tom, jak si s tím pohrajeme. Já většinou tady ty fotky fotím do expozičního bracketingu, takže se pokusím potom to nějak skloubit dohromady v tom postprocesu a udělat z toho potom nějaké zajímavé kontrasty, jakože vytáhnu ty světla, potlačím stíny a tak dále. Což mě ten expoziční bracketing prostě umožňuje. No teď chvilku tady ještě počkáme, uvidíme, jestli ještě přijde nějaká mlha. Ono se nám poštěstí, ale tím, že tady byla mlha, a svítilo do toho slunko, tak to světlo nebylo tak přímé, takže nám to krásně se rozprostřelo a vypadalo to velice, velice dobře. Velice mě mrzí, že jsem tuhle fotku nevyfotil jako první, protože ta mlha byla úžasná, ale nedá se nic dělat. V postprocesu jsem si musel trošku pomoct lokálními úpravami, abych vytáhnul tu mlhu, která tam zbyla. A navíc, co jsem udělal, tak že jsem oříznul tu fotku do rozlišení 4:5. Další zajímavé podmínky jsou, když prší nebo je po dešti. Vím, že řadu lidí to prostě neláká, ani by nevyrazili, protože za prvé jste mokří, je vám zima, měli byste mokrou techniku, mohli byste si ji zničit, ale na druhou stranu je to taková ta zajímavá atmosféra. Je to něco úplně jiného, než když fotíme třeba přes den. Za druhé se nám na listech, na květech a na travině zůstávají takové ty kapky vody z toho deště. Takže ono to dodává tomu a té fotce ještě přidanou hodnotu tím, že tam máme ty kapky, které třeba padají z toho, z těch listů, což je úplně, úplně super. A myslím si, že tohle jsou taky zajímavé podmínky, kdy fotit. A co ještě můžeme očekávat, když prší? Tak když je nějaký třeba teplý den a začne pršet, tak se začne odpařovat voda a můžeme to využít jako mlhu. A stejně tak, když jsme třeba někde na kopci, tak může se na ten kopec dostat nějaký velký mrak, který je většinou hustý a taky máme možnost využít tu mlhu, která z toho mraku je. Takže potom můžeme vlastně fotit ty pěkné fotky v mlze. Super.
Poslední podmínky, na které bych si chtěl zaměřit, tak je, když slunko je za mraky, tedy je zataženo, a to světlo je takové ploché. Řada krajinářských fotografů tyhle podmínky rádi nemají a spíše se to používá, když fotíme portréty, ale pro lesní fotografii si myslím, že to je velice ideální, protože nám vyskočí ty barvy, které skutečně ty květiny a ty různé listy a tak dál mají. Takže my je můžeme zakomponovat do té kompozice a můžeme toho vlastně právě využít, že tam máme právě ty různé barvy těch květin. A nějak nám to sluneční světlo nějak nebourá. Další, co je dobré fotit v těchto podmínkách, tak je focení kaskád nebo vodopádů. Mohli jste vidět v předchozích videích, že ty fotky jsou úplně perfektní, když nám do toho nesvítí nějak světlo a nedlají takové ty bodové kontrasty, které tam jsou docela hnusné. No a nyní se podíváme právě na další video, které jsem udělal o víkendu. Bylo slunko za mraky, bylo brutálně zataženo a taky nám to pršelo. Tak přišel jsem na první kompozici. Jak můžete vidět, tak to světlo je velice, velice tmavé. Nevím, jestli vůbec jsem vidět na té kameře, ale OK. Ta obloha je úplně zamračená, je tam úplně takový hodně šedý mrak, takže to sluneční světlo vůbec nemůže prostoupit. Tak musíme fotit na velice dlouhé časy. Dneska by to chtělo, aby jsme tady přišli někdy odpoledne, kdy to světlo bude trošku víc, bude nám větší. Nevadí, musíme si s tím poprat. Mám tady zajímavou kompozici, velice se mně to líbí. Trošku jsem tady si s tím hrál. A vzhledem tomu, že to světlo, protože to je to nejdůležitější, co vlastně každá fotografie má, tak začíná pršet. Super. Tak musíme fotit na hodně dlouhý čas. Mám tam 25 vteřin a vychází mi to, že to je ta správná expozice. Takže jsem tady vyfotil tu kompozici a mám to docela hodně na dlouhý čas. Moc dobré je, že i když prší, tak skoro vůbec nefouká. Takže těch 25 vteřin je ideální na to, že ta fotka nebude nějak rozmazaná, že ty listy jsou, že prostě jsou stále, že se nějak nehýbou. Tak mi to trošku pomáhá. Uvidíme, jak to bude za chvilku, protože on vždycky, jak vyjde slunko, sice dneska nevyjde, ale všeobecně, když vyjde slunko, tak potom začíná víc foukat. Tak doufujeme, že se to dneska nestane. Udělal jsem první fotku a teď se rozhodu, jestli na to dám ještě polarizák, protože tam mám docela pěkné, že tady je ta pěkná zeleň, taková ta šťavnatá zeleň, taková ta pěkná je první jarní, což je úplně super. Krásná. A když tomu dám polarizák, tak nejenom, že odstraním nějaké odlesky, které by mohly být na těch listech, jak prší, že by to tam bylo jakože mokré, ale na druhou stranu bych mohl vytáhnout tu zelenou, protože polarizák dokáže vytáhnout tu zelenou. Nakonec nasazení polarizačního filtru byla dobrá volba. Ta zelená úplně vyskočila. A moc se mi to líbí. Jediný problém, co tam mám, tak je ten strom, který trčí a trošku zakrývá ten zadní kámen. Ale jinak kompozičně se mi to velice líbí. Hlavně ten kořen tady po pravé straně, který vede dolů. Ten je moc pěkný. Tak a to jsou ty podmínky, které já využívám k tomu, aby chodil do lesa a pořizoval tam fotky a taky si na základě toho vybírám různé lokality. Nechodím ven do lesa fotit, když je brutální světlo, kdy je uprostřed dne a slunko svítí přímo nad námi, přímo tím lesem, protože ono to dělá takové ty bodové kontrasty, které se mi moc nelíbí. Ale ideální je prostě vyrazit ráno za téměř jakýchkoliv podmínek
a fotit právě v lese. Doufám, že pro vás bylo tohle video užitečné. Já se na vás budu těšit zase příští týden. Ahoj.